Kapitola 0 až 15b, strana 9, první cvičení. Spočítej a napiš. Máme zde opět pyramidy s nápovědou. Máme do pyramidy umístit čísla 2 a 11. Tak, začnu třeba ze spoda. Dvě spodní cihličky dávají dohromady tu. Horní cihličku, takže 12 rozdělím na 1 a 11. Tím jsem použil toto číslo. No a tady to můžu počítat ze spoda. 1 a 1 rovná se 2. Použil jsem toto číslo. Tady zkontroluji 12 a 2 rovná se 14. Myslím, že tohle už jsme dělali tolikrát, že tohle už zvládnete, takže půjdeme na další cvičení. Tak tady, pyramidy, ale tentokrát už bez nápovědy. Takže kde můžu? Začnu tady, tady je to jednoduché. 1 a 0 rovná se 1, tady to zkontroluji. 11 a 1 rovná se 12, takže to je dobře. No a 11 rozdělím na 1 a. 10, nebo spíš 10 a 1. 10 a 1 je 11. Výborně. Takže zkuste sami druhou a třetí pyramidu. Jdeme na třetí cvičení. Pokračuj v řadě a napiš. Takže jdeme pokračovat v téhle té řadě, jak Matýsek počítá. 14 bez dvou. 12. Ještě bez dvou. 10, abych se dostal na osmičku, musím odečíst dvě. Abych se z osmičky dostal na šestku, co musím udělat? Zase odečíst dvě. Abych se ze šestky dostal na čtyřku, co musím udělat? Zase odečíst dvě. Takže v celé té řadě Matýsek po každé odčítal dvě. Zkuste sami tu druhou řadu, jak Matýsek uvažoval a jak počítal. Čtvrté cvičení dopočítávání. Dvě a kolik chybí do třinácti. No, já se podívám tady na ten příklad. Dvě a do tří chybí jedna, tady je to o tu desítku víc, takže dvě a jedenáct chybí do třinácti. Tři a kolik chybí do čtrnácti. 3 a do 4 chybí 1, tady je to o desítku víc, takže 3 a 11 chybí do 14. Zkuste uvažovat a zkuste při tom horním příkladu použít ten dolní a tady už to zkusíte úplně sami. Páté cvičení: spočítej a napiš a bez. 11, 3 a má mě z příkladu vít 14. To jsou větší, 14 je větší číslo, takže 11 a 3 bude 14. 3, šestku mám s těmito čísly něco udělat, abych dostal 9. Jsou to čísla, zvětčuji... napíši a. Čtr, čtyřka, 11, a má mě dát patnáctku, tak to musím sečíst. Tak já si myslím, nenarazili jsme zatím na žádné bez, uvidíme někde v těchto příkladech, určitě bude. Takže jsme prošli z celou stranu 9.